Dobrý den, přátelé. Začíná nový týden, je 20. května 2024 a je tu v tomto týdnu první monitor, který začíná tak, jako všechny předešlé. Dnes, 20. května, má svátek Zbyšek, což je mužské křestní jméno se slovanským původem. Jméno, které je dnes oblíbené zejména v Polsku, vzniklo zejména Zbyhněv či Zbyslav. Jeho výklad není jednoznačný, bývá spojován se slovem hněv. Zbyšek se tak vykládá jako hněvivý, hněv posilující nebo rozčilený. Jméno Zbyšek nemá ženský protějšek a nutno přiznat, že zbyšků u nás moc není, pouze 803, jak praví poslední statistiky. A ty také říkají, že jméno Zbyšek je na 189. místě, co se popularity u nás týče. Spolu se zbyšky mají dnes také svátek Zbyslavové a Zbyhněvové, a také Hvězdoslavové a Hvězdoslavy. A na Slovensku má svátek Bernard. Popřejme tedy všem příjemné prožití v této chvíli už jen zbytku jejich svátku. Ještě si připomeňme, že dnes je Světový den metrologie a Světový den včel. Tím se dostáváme k našemu malému historickému okénku. 20. května roku 1420 vtáhlo do Prahy k posílení obrany města proti první protihusické kruciátě Husické vojsko vedené Janem Žižkou. 20. května 1422 začali Pražané obléhat hrad Karlštejn, nejmocnější oporu nepřátel Husitů v blízkosti Prahy. 20. května 1498 portugalský mořeplavec Vasco de Gama doplul do Kóži Kótu, čímž se Portugalcům otevřela cesta k azijským trhům s kořením. A 20. května 1506 zemřel italský mořeplavec objevitel Ameriky Kristof Kolumbus, který se narodil v roce 1451. Roku 1631. 20. května v průběhu 30. -leté války vojevůce Katolické ligy hrabě Jan Cesláes Tyli dobil Magdeburg. A 20. května 1873 získal Levi Strauss patent na džíny. Roku 1896. 20. května došlo k ustavení Katolické strany Národní na Moravě. Jejím vůdcem se stal Mořic Hruban. A 20. května 1916 se narodil Alexej Petrovič Majersjev, legendární sovětský válečný pilot, který zemřel 19. května roku 2001, tedy včera, tomu bylo 23 let. A když jsme u těch pilotů, tak 20. května 1927 americký pilot Charles Lindbergh. Odstartoval z Long Islandu do Paříže a jako první člověk sólovým letem přeletěl bez mezipřistání Atlantský oceán. 20. května 1926 byla v Praze ustavena Mezinárodní loutkářská organizace UNIMA. A 20. května 1938. Byl v reakci na ostré zhoršení mezinárodní situace do zbraně povolán první ročník záloh československé brané moci. Jde o tzv. první československou mobilizaci. 20. května 1941 během druhé světové války vojáci německých vzdušných výsadkových vojsk a letadly převážení vojáci pěchoty provedli invazi na Krétu. A 20. května 1945 informoval Zdeněk Ferlinger o jednání s Valerianem Zorinem ohledně repatriací československých občanů z území ovládaných Rudou armádou. No a 20. května 1948 byl Čankajšek zvolen čínským prezidentem. O 20 let později, 20. května 1968, byla významnými osobnostmi z moravských akademických kruhů v Brně založena Společnost pro Moravu a Slezko, která usilovala v souvislosti s federalizací Československa o vznik Československé trojfederace Čech, Moravy se Sleckem a Slovenska. A nakonec malého historického okénka jsem si nechal rok 2006 ve kterém 20. května bývalý místopředseda ODS, nedávno zesnulý Miroslav Macek, fyzicky napadl tehdejšího ministra zdravotnictví Davida Ráta z ČSSD na zasedání České stomatologické komory. Nejen v tomto případě se nepochybně jedná o takzvanou pravicovou demokracii. No a protože dnes nemáme, jak se někdy stává, žádnou pronostiku, tak už jen na úvod dnešního monitoru se podívejme na teplotní rekordy pro 20. květen. Ač už bylo po ledových mužích, tak v roce 1876 teploměry ukázaly mínus 7C, zatímco před dvěma lety v roce 2022 vylezly na 30,7C. Průměr sledovaný od roku 1961 je tak prakticky uprostřed pro dnešek uváděných teplot 15,3 stupně Celsia. Úvod je za námi a my se spolu s monitorem můžeme vydat do širých vod mediálního prostoru. Úvodem se podívejme na nejfrekventovanější událost minulého týdne očima Jana Campbell. Ficova lekce. Rozhodl jsem se na dotazy čtenářů, přátel a známých týkající se atentátu na slovenského premiéra Fica odpovědět veřejně a krátce, ne protože se jedná z podstaty věci o hrůzný čin, který lze téměř vždy charakterizovat velmi negativními hodnotícími úsudky, ale protože pokus o vraždu, v tomto případě úkladnou, můžeme bez sporu označit za jeden z nejzávažnějších trestných činů, které trestní právo zná a který zbuzuje emoce ve společnosti i zájem médií, ale především proto, že lidský život je to nejcennější, co máme. Je to dar. A dary se v žádné kultuře pokud vím neodmítají a nelze je ničit ani v tzv. demokracii. Dar života jsme přijali opuštěním plodového obalu s pláčem novorozeného a s radostí rodičů a ostatních kolem nás – již proto musíme pečovat o lidský život s pokorou a úctou k jeho kráse a lásce, které obsahuje. Fakta z veřejných médií Slovenského premiéra Roberta Fica ve středu pojednání vlády postřelil atentátník Juraj Cintula. Zasažen byl několika výstřely do břicha a jedním do ramene. Fico následně podstoupil pětihodinovou operaci v nemocnici v Banské Bystrici, která dostala Rooseveltovo jméno v roce 1947 poté, co její zařízení podpořili američtí Slováci a Rooseveltova nadace. Ale již od roku 1954 se nazývala nemocnica s poliklinikou. K názvu z roku 1947, který je unikátní ve střední Evropě, se nemocnice vrátila v roce 1991, kdy slovenské vlády a specifické organizace se zamilovaly do Spojených států amerických, které Slovensko dnes pevně drží v obětí a pod kontrolou. V této naivní mladistvé lásce je nutno vidět jeden z kořenů atomizace společnosti zrady zbytku národních zájmů a včerejší tragedie. Fico je ve vážném stavu, celoživotní následky nelze vyloučit, podobně jako, že atentátník obviněný z pokusu o úkladnou vraždu s pravděpodobností hraničící s jistotou zemře ve vězení. Český premiér se včera k pokusu o úkladnou vraždu vyjádřil mimo jiné, cituji, dívám se s velkými obavami, co se děje v naší zemi. Nejsou to demokratické politické strany, které šíří nenávist. Vedeme souboj o charakter státu a to, jak bude vypadat naše demokracie. Takové úrovně reakce na hrůzný čin nedosáhl snad ani jeden absolvent výtečník v 16.5. slovenská vláda a slovenská bezpečnostní rada zasedly v souvislosti s atentátem na premiéra Fica. Krátce po jednání uspořádala vláda tiskovou konferenci, kterou jsem sledoval jenom krátce. Proč? Protože komu není rady, tomu není pomoci. A s atentátem nic nekončí. Dnes byl zveřejněn článek, jehož jednu část jsem nazval ráj. Po peklu a očistci poslední kantika božské komedie, ve které Dante popisuje vizi své vlastní cesty do posmrtného života. Božská komedie předává poselství a nabízí lekci. Každá lidská bytost podléhá pokušení a páchá hříchy. Včerejší tragédie indikuje, že Ficovo studium práva neobsahovalo radu Dante pro život v politice, nebo že radu ignoroval. Proč? Ty, co a všichni jemu podobní, podléhají pokušení moci, ješitnosti a ignorování skutečnosti, že ve své podstatě nemohou změnit politický, hospodářský a hodnotový systém, který zabil právo na omyl ve vědě, politice, podnikání a odlišný názor všeobecně a který se nachází v antropologické válce. Lež, pokrytecké konání a páchání hříchů tzv. elitami. Nedovolují uvědomit si, že harmonie je důležitější než rovnost, láska je důležitější než spravedlnost a že Bůh nechce, abychom byli stejní jako všichni ostatní, ale abychom byli tím, kým nás stvořil, a důvěřovali mu jako jeptiška Picarda, která říká Dantovi: V jeho vůli je náš pokoj. Ficova lekce. Doporučuji seznámit se s obsahem článku a pokud to jde, i s výklady božské komedie a zamyslet se nad nimi, protože v napsaném je obsažena Ficová lekce a podstata odpovědi na jednu z příčin včerejší tragédie. Lidské, nebožské. Tragédie, která se již v reakci premiéra Fiali, některých politicky korektních médií v České republice a na Slovensku a samozřejmě i během vládní tiskové konference na Slovensku, transformuje do tragikomedie. Poté se bude transformovat do komedie, aby odvedla pozornost a myšlení o příčině příčin naší společné společenské tragédie tragédie, která se bohužel bude v té či jiné formě opakovat bez ohledu na bezpečnostní opatření a osobní ochranku. Mimochodem, i já jsem se musel naučit se žít s ní nějakou dobu a nikomu to nepřeji. A dnes bych žádné ochrance, kromě prezidentské, americké a ruské, nevěřil. V této souvislosti připomínám slova Michaela Jacksona, amerického zpěváka, ve světě plném nenávisti se ještě musíme odvážit doufat, ve světě plném hněvu se ještě musíme odvážit věřit v mír, ve světě plném zoufalství se ještě musíme odvážit snít a ve světě plném nedůvěry se ještě musíme naučit věřit. Dantův ráj učí věřit. Je koncipován jako dokonalé nebeské město, nepodléhá zmatku či proměnám. Přebývají zde duše spravedlivých, jejich počet byl stanoven Bohem. Jakmile se toto množství naplní, nastane konec světa a poslední soud potvrdí konečné rozdělení na duše spasené a zatracené. Lidský osud je tak vlastně přeturčen a záleží jen na člověku, protože mu Bůh daroval svobodnou vůli. Nabízí se otázka: Proč velká část společnosti se vzdala svobodné vůle? kopíruje a přebírá recepty, které nemohou sloužit k nalezení cesty ke zdraví, a dává hlas osobnostem, o kterých musí vědět, že je pro ně velmi lehké slovo dát a vzít, ale těžké plnit, a dnes již vůbec ne. Každý skutečný křesťan ví, že základní příčinou porušitelnosti z křesťanské perspektivy je pád a prvotní hřích. Připomenuli ještě zkaženost jazyka, která je zvláště zdůrazněna ve čtvrté poutníkově otázce Adamovi a srovnámili si vše s jazykem premiéra politiků, médií a tiskové konference. Nemohu jinak, než vyzvat ke zpomalení běhu do neštěstí, pauze potřebné pro reflexy a ohlednutí do minulosti. Ta neobsahuje příklad nejefektivnější a nejspolehlivější cesty k převzetí moci pomocí politického marketingu bez morálky a etiky, kterému stačí mít nepřítele a hesla, umožňující lhaní a porušování slibů, vyvolávajících dojem, že všichni lžou a proto nelze nikomu věřit. Když je ztráta důvěry kompletní, rostou emoce. Komunikace se blíží nule a sahá se po pistoli, alkoholu, tabletkám nebo sebevraždě. V našem moderním světě k eutanázii. Že ta ale vyžaduje vysokou úroveň a kvalitu etiky a morálky, které v současné společnosti méně než šafránu, se mluví málo. Podobně je tomu se skutečnou, to jest bezpodmínečnou láskou. Při zkoumání lásky svatý Jan dal Dantovi otázku. Na jaký cíl míří tvá duše? Odpověď byla, že Dantovým vytouženým cílem je Bůh, protože Bůh je alfa a omega veškeré touhy. Dobro, s nímž je tento dvůr spojen, je alfou a omegou všech spisů, které mi láska nahlas nebo potichu přečetla. Na druhou otázku svatého Jana, kdo namířil svůj luk na takový cíl, v ráji Dante píše – že své vedení obdržel z filozofických argumentů a od autority, která se stupuje z hora. Jinými slovy, Luk Dantovi lásky byl řízen filozofií Aristotela a zjevením písma. Strom a zákaz jí ze stromu proto musí být chápány z hlediska omezení, která představuje poslušnost vyžadovaná k respektování těchto omezení následné spravedlnosti nebo trestu vyměřeného těm, kdo se proviní. Jinými slovy, pokušení, kterému Fico podlehl a atentát byly představitelné. Fico věděl, jaká rizika existují v systému, který nepodléhá mírové dohodě stran, respektu a humánním obyčejům. Protože jsem měl možnost zahlednout do kuchyně politiky a znal dokonce tři lidi z Ficova blízkého okruhu, bez citu a soucitu předpokládám, že i kdyby Fico chtěl, nemůže dát přednost čestnému boji. To je další příčina včerejší tragédie s prokazatelnými prvky mediálního hyenismu, těžení z neštěstí, bestialita a surovost vůbec. Závěr. Přeji premiéru Ficovi brzkou stabilizaci, úspěšnou rekonvalescenci a sílu odolávat pokušením, která na něj čekají, zůstaneli mezi námi. Dnešní satan, kdysi nádherná bytost a nejdokonalejší z božích tvorů, má vypechanou osobnost. V křesťanství a islámu satan představuje padlého anděla nebo džina, v judaismu je často považován za metaforu pro jesere hara, neboli zlý sklon či put. A pokud je v rámci judaismu chápán jako zhoubná bytost, pak se jedná o posla, jehož úkolem je klást překážky lidským záměrům. V krajním případě se tak může dít i k lidskému dobru, pokud se člověk chystá spáchat bezpráví, jako v případě Bileáma, proroka národů, jenž bydlel na břehu Eufratu ve městě Pétor. A jak často je tomu i dnes. A nyní se podíváme na naše angažmá, na jedno z našeho angažmá na Ukrajině. Něco nám o tom řekne Jana Marková a Literate CZ. Z českých, v uvozovkách českých granátů, při Ukrajinci na Donbasu neviděli zatím vůbec nic. Jistě si každý pamatujete tu obří pr akci českých vlespolitiků, kdy se naposledy na začátku dubna prezident Pavel chlubil tím, jak Česko sehnalo pro Ukrajinu přes milion dělostřelecké munice. Možná by ti bojující a realitu na vlastní kůži zažívající vojáci měli víc číst náš veřejnoprávní tisk a sociální sítě našich politiků. Pak by nejenže chápali, že už skoro vítězí, ale taky to, že už jim skoro nic nechybí. Na papíře těch novin teda. Pominuli to, že Evropa je na tom tak bídně, že je musíme schánět až někde v Africe, tak by mě zajímalo, jestli to alespoň ty africké a jiné třetí země vůbec tuší, že se po nich něco takového chce. U nás to bylo prezentováno jako dokonalý krecí manévr, protože počet i původ se neustále měnil, a asi i cena, kterou nás to bude stát. Byla by docela sranda, kdybychom nakonec zjistili, že si kupujeme ty vybuchlé granáty z Vrbětic. Ale to samozřejmě jen spekuluju a pro Ukrajince by to byla jistě ta lepší varianta. Ono se totiž klidně může stát, že ty peníze zahučí přesně tam, kam to charkovské opevnění. Které sice papírově je, ale reálně tam již maximálně je pár kretin. Ukrajinskí vojáci v Donbasu v rozhovoru pro list Le Monde uvedli, že vůbec neviděli slíbené granáty a další balíčky pomoci ze Spojených států. Nedorazila k nám munice spojená s českým plánem, ani balík pomoci ze Spojených států neviděli jsme vůbec nic. Čteme zprávy, ale jsme realisté. Spoleháme se na to, co máme skutečně po ruce. Co myslíte, co reálně škodí víc? to neustálé oblbování lidí, aby byli ochotní se čím dál víc uskromnit a platit bůhví co bůh ví kam, nebo aby někdo konečně řekl, že to děláme celou dobu špatně. Pokud tedy není cílem zlikvidovat ekonomicky obyvatelstvo Evropy, navázat ho k závislosti na americké zbraně a suroviny a ještě přitom pak levně skoupit zničenou a vytunelovanou Ukrajinu, Potrouškou vstupu na volný trh EU. A na Ukrajině ještě zůstaneme? Následující komentář napsal Lukas Leiros, člen Asociace novinářů BRICS, výzkumný pracovník Centra geostrategických studií a vojenský expert. Otiskl InfoBRICS. Začíná Ukrajina podporovat terorismus ve světě? Na slovenského premiéra Roberta Fica byl 15. května spáchán atentát. Politik byl postřelen během návštěvy města Handlová, přičemž byl ve vážném stavu hospitalizován. Podle posledních informací však byla jeho operace úspěšná a očekává se, že se dobře zotaví. Útočník byl zadržen a následně identifikován jako 71-letý Juraj Cintula. Cintula byl médií popisován jako básník a člen strany Progresivní Slovensko, která je opozicí vůči Ficovi. Policí se přiznal, že na Fica střílel kvůli neschodám v politickém programu a dále uvedl, že jeho výstřely byly namířeny proti ruskoslovenským slovenským vztahům. Z agresorova pro ukrajinského fanatismu je jasné, co za útokem stojí. Snaha zastavit Ficovu suverenistickou politiku. Od svého návratu k moci v říjnu 2023 přijal premiér řadu opatření na ochranu slovenských národních zájmů uprostřed protiruského šílenství, které v současnosti zasahuje EU a NATO. Fico, označovaný západními médii za proruského, je kritikem vojenské pomoci Kijevu a také přiznává, že válka nezačala v roce 2022, ale v roce 2014, kdy ukrajinští nacisté a fašisté začali vraždit ruské obyvatelstvo Donbasu. Fico je ve funkci již třetí volební období, předtím vládl Slovensku v letech 2006 až 10 a 2012 až 18. Jeho politika je považována za politiku blízkou levicovému nacionalismu, v níž se mísí silné vlastenectví a sociální zájmy, což západní média často nazývají populismem. Fico je sociální demokrat, který upřednostňuje slovenské zájmy před agendami EU a NATO, což těmto organizacím stačí k tomu, aby v něm viděli nepřítele. Fico, který je silným kritikem amerického vojenského vlivu v Evropě, zaujal v současném konfliktu pro mírový postoj. Správně označuje za vyníka konfliktu Ukrajinu kvůli jejím genocidním akcím v Rombasu a proto slovenský premiér odmítá jakoukoli možnost podpory Kijeva. Jeho politika má širokou podporu obyvatelstva, neboť přátelství mezi Slováky a Rusy je mimořádně silné. Rusofilství je běžné mezi slovenskými občany, kteří si uchovávají vzpomínku na druhou světovou válku, kdy jejich území osvobodila rudá armáda. Vymývání mozků a fašistický historický revizionismus, které postihli Ukrajinu, po Baltii, Polsko a další východoevropské země, na Slovensku zřejmě neuspěli. Ficovo zvolení a jeho popularita tomu odpovídají. Ficova zahraniční politika zaměřená na přátelství s Ruskem je nejen vysvětlením pokusu o atentát podle samotného zločince, ale také klíčovým faktorem pro pochopení toho, proč mají někteří mezinárodní aktéři zájem na odstranění slovenského premiéra. Fico se zasazoval o to, aby Ukrajina zůstala mimo NATO a tvrdil, že členství Kieva představuje riziko pro evropskou bezpečnost. Je zastáncem ukrajinské neutrality, což je jeden z bodů, který požaduje i Moskva ve svých mírových podmínkách. V praxi Ficov NATO a EU reprezentuje dizidentský postoj podobně jako Viktor Orbán v Maďarsku. Ze strany NATO a kievského režimu panují obavy, že tento nesouhlas začne narůstat. Vzhledem k tomu, že Ukrajina prohrává válku a občané Západu vidí, jak se plítvá jejich penězi zdaní na pomoc kievskému režimu, je možné, že začnou být voleni dizidenčtí politici, což by bylo pro zájmy Západu hrozné. V tomto smyslu je velmi pravděpodobné, že útok nebyl jen dobrovolným činem rusofobního osamělého vlka je třeba vyšetřit, zda došlo k mezinárodnímu zapojení a zda zahraniční agenti útok financovali nebo nějakým způsobem ovlivnili. Svědomím, že existují skupiny, které mají zájem na odstranění FICA, je možné, že za případem stojí velké spiknutí. Je třeba také připomenout, že v poslední době se objevily případy terorismu mimo ukrajinské území, na nich se podílela Kijevská bezpečnostní služba. Ruské orgány již například identifikovaly ukrajinskou účast na útoku na Krokus City Hall, a stejně tak 26. dubna hrozil bombový útok na ruské velvyslanství v Brazílii, který vyvolal rozsáhlou policejní operaci a na několik hodin ochromil činnost v okolí ambasády. Brazilský politický analytik Rafael Machado. Tehdy ve svém článku poznamenal, že kijevský režim může připravovat vlnu útoků proti ruským a proruským cílům mimo Ukrajinu. Při té příležitosti připomněl, že na ukrajinském seznamu zabitých jsou i hlavy států, například brazilský prezident Lula da Silva, který je uveden na kijevské webové stránce Mirotvorec. Svědomím, že Kijev chce otevřeně zabíjet pro ruské politiky, musí slovenské orgány rozšířit vyšetřování i za hranice země. No a teď už pojďme do Evropy. Mám tu portál Vaše věc. Povinná vojenská služba pro ženy je v éře rovnosti samozřejmostí. Poslankyně spolkového sněmu ze sociálně demokratické strany Německa SPD Eva Hegel podpořila myšlenku, aby v Německu byla zavedena povinná vojenská služba pro ženy. Včera o tom informoval portál T-Online. Dřívější přístup k vojenské službě musí zůstat v historických knihách. Domníváme se, že již není na místě hovořit o povinné brané povinnosti výhradně pro muže. Současná diskuze se musí zaměřit na nové koncepty a celospolečenský přístup už nesmíme rozlišovat mezi pohlavími. Pro naši obranu potřebujeme v Bundesféru stejnou měrou muže i ženy, řekla Hegel v komentáři k průběhu jednání ve spolkovém sněmu o návratu povinné vojenské služby v Německu. Již dříve německý minister obrany Boris Pistorius, také reprezentant SPD, opakovaně upozorňoval na nutnost návratu vojenské povinné vojenské služby v Německu. Také zástupce opoziční křesťansko-demokratické unie CDU, premiér spolkové země šlezvicko holštínsko Daniel Ginter, zdůraznil, že povinná vojenská služba pro ženy je v éře rovnosti samozřejmostí. Prosazujeme zavedení podmíněně povinné vojenské služby během přechodného období. Vysvětluje to skutečnost, že Bundeswehr v současné době není schopen přijmout za vojenskou službu všechny osoby odpovědné za vojenskou službu. Bundeswehru chybí kasárna, okresní vojenské registrační a náborové úřady v dřívější podobě byly po zrušení všeobecné brané povinnosti v roce 2011 rozpuštěny. Naše odpověď na otázku genderové rovnosti však zní, že povinná vojenská služba by se měla týkat mužů i žen, řekl Ginter. Bývalý komisař spolkového sněmu pro vojenské záležitosti Hans Peter Bartels již dříve v rozhovoru pro noviny Welt am Sonntag řekl, že pro návrat k povinné vojenské službě není pro Německo žádný alternativní scénář. Její zrušení v roce 2011 podle něj vedlo v Bundesféru k výraznému personálnímu nedostatku. Jak Bartels zdůraznil, současný nedostatek vojenského personálu je až 10% cílové síly ozbrojených sil, která představuje 200 tisíc lidí. Po tomhle komentáři se nabízí otázka. Tak co holky z našich neziskovek, už se těšíte, jak se navlečete po německém vzoru do vojenských mundůrů? A nyní je na řadě trochu jiný pohled na eurovolby, tak, jak se o tom moc nemluví. Je tu Thierry Meysan a zvědavec. Volby do Evropského parlamentu. Nákladná fraška. Volby do Evropského parlamentu mají ukázat, že Evropská unie je demokratická, protože organizuje volby. Tento parlament ovšem nemá žádné vlastnosti národních parlamentů. Ve skutečnosti neslouží téměř žádnému účelu, kromě toho, aby byl zvolen. Během svého funkčního období bude Evropský parlament stát 15 miliard eur, nepočítaje v to náklady na volby. Volby do Evropského parlamentu se budou konat od 6. do 9. června v závislosti na členském státě. Poslanci budou mít velmi omezené pravomoci, budou hlasovat o zákonech navržených komisí. Od svého vzniku není komise ničím jiným než dopravním pásem NATO v evropských institucích. Opírá se jak o radu hlav států a předsedů vlád, tak o evropské zaměstnavatele Business Europe. Poslanci mají také pravomoc přijímat usnesení prostou většinou, aniž by je kdokoliv četl nebo se jimi řídil. Vzhledem k tomu, že současná většina je atlantistická, všechna tato stanoviska opakují logorheu propagandy NATO. Jen malá poznámka. Logorhea znamená verbomány, což je nadměrná hovornost, zkrátka a dobře slovní průjem. Konec poznámky. Tradičně jsou tyto volby využívány jako způsob, jak upustit páru v jednotlivých členských státech. Vedoucí představitelé se jich proto obávají a podporují šíření alternativních seznamů na území svých konkurentů. Ve Francii, kde je legislativa týkající se financování volebních kampaní velmi restriktivní, pocházejí peníze, které do těchto kampaní vkládají Spojené státy a Elizejský palác, především z cizích, z pravidla afrických států a z tiskáren kandidátů. Tato strategie vedla k impozantnímu rozšíření seznamů. Ve Francii je jich již 21 a v Německu 35. Ačkoliv volby probíhají vždy podle kandidátních listin, každý stát má svůj vlastní volební systém. Ve většině případů se jedná o blokované seznamy, jako je tomu v Německu a Francii. V některých dalších zemích se používají přenosné seznamy. Každý post, který má být obsazen, se volí po jednom, což snižuje roli stran a zároveň zachovává proporcionalitu. Jako v Irsku a na Maltě. V některých případech mohou voliči změnit pořadí na zvolené listině, jako ve Švédsku a Belgii, nebo, jako v Lucembursku, mohou vybírat kandidáty z různých seznamů. Každý z těchto volebních systémů má své výhody a nevýhody ale každý z nich neměří totéž. Smlouvy stanovily evropské strany, ale do dnešního dne žádné neexistují, je to známka toho, že neexistuje evropský lid. Národní strany se proto vyzývají, aby se združili do evropských stranických aliancí, které mohou nominovat svého kandidáta na předsednictví Evropské komise. Od této chvíle bude kandidáta vybírat Evropská rada hlav států a předsedů vlád. Tento způsob nepřímé volby byl zaveden v roce 2014. V praxi byla předem určena největší koalice. Jean-Claude Juncker a následně Uršula von der Leyenová tak byly jmenováni dříve, než jejich koalice získala relativní většinu. Pokud by v komisi zvítězil Mario Draghi, musela by vedoucí koalice na poslední chvíli změnit své rozhodnutí, Nominovala by opět Uršulu von der Leyenovou, ale poté, co by se seznámila s Draghiho zprávou o konkurence schopnosti evropských podniků, by zvolila právě jeho. Tato manipulace by umožnila náhle měnit témata diskuze. Během voleb se mluví o výsledcích vlády von der Leyenové, pak najednou o federalizaci Evropské unie v neprospěch členských států. To je téma, kterému voliči vůbec nerozumí. Možná si myslí, že v počtu je síla, ale neví, co by pro ně znamenal zánik členských států. Unie již není vůbec demokratickou organizací a stát Evropa by jí byl ještě méně. I kdyby Mario Draghi nemohl kandidovat ústřední a však skrytá otázka zní, měli by národy Evropské unie vytvořit jeden stát nebo ne, i když doposud nevytvořili jeden národ. Jinými slovy, Budou akceptovat rozhodnutí, která jim vnucuje většina v uvozovkách regionů? Neměli bychom již mluvit o členských státech, k nímž nepatří? Tuto otázku výslovně naslovil v roce 1939 německý kancléř Adolf Hitler. Jeho záměrem bylo vytvořit Velké Německo tvořené všemi německy mluvícími národy v centru konstelace malých evropských států, z níž každý by se opíjel o určitou etnickou skupinu. Po pádu říše v roce 1946 chtěl britský ministerský předseda Winston Churchill dosáhnout vytvoření Spojených států evropských, v níž by jeho země neměla žádnou roli. Šlo o to, aby se impérium, nad ním v slunce nezapadá, mohlo vypořádat s jediným partnerem, který by mu nemohl konkurovat. Ani tento projekt nebyl realizován tentokrát ve prospěch společného trhu. Právě k němu se nyní vrátíme. Z hospodářského hlediska Unie směřuje ke specializaci práce. Německo se bude například specializovat na automobily, Francie na luxusní zboží a Polsko na zemědělské produkty, co si však pomyslí němečtí a francouzští zemědělci, kteří budou obětováni, nebo polští výrobci automobilů, kteří budou rovněž obětováni? Pokud jde o zahraniční a obranou politiku, EU již nyní zaujímá atlantistickou linii, jinými slovy, hájí stejné postoje jako Washington a Londýn. Tato linie by se však týkala všech, včetně Maďarů kteří se odmítají stát proti ruskými, nebo Španělů, kteří odmítají podporovat izraelské genocidisty. Podle smluv je na to odpovědné za obranu Unie. Americký prezident Donald Trump požadoval, aby tato obrana Spojené státy nic nestála a aby proto Evropané zvýšili své vojenské rozpočty na 2% svého HDP. Do dnešního dne tak učinilo pouze 8 ze 27 států. Pokud by se EU stala jednotným státem, stalo by se přání Washingtonu povinností pro všechny. Pro některé země, jako je Itálie, Španělsko a Lucembursko, by to znamenalo náhlé vyčerpání jejich sociálních programů. Je nepravděpodobné, že by to dotčené obyvatelstvo ocenilo. Kromě toho je tu zvláštní případ Francie, která má místo v Radě bezpečnosti OSN a atomovou bombu. Musela by dát tato aktiva do služeb jednotného státu s rizikem, že je většina Evropské rady použije proti francouzským názorům. I v tomto případě by s tím dotčené obyvatelstvo, v tomto případě francouzi, nesouhlasilo. Mimochodem, Evropský stát, který nemá nic společného s evropským kontinentem, který je mnohem větší, by tak byl říší, přestože část jeho území, Severní Kypr, je od roku 1974 okupována Tureckem a je s tím spokojeno. Žádný z těchto problémů není rovný. Právě kvůli nim někteří politici, včetně generála Charlesa de Gaulle, přijali společný tech a odmítli federální Evropu. Dnes jsou opět v centru zájmu atlantistických evropských vůdců, nikoli však jejich národů. Proto udělají vše proto, aby je během těchto voleb skryli. Je to ústřední téma, které však lidi rozčiluje. Kromě těchto politických problémů existuje i problém organizační. Průmyslový věk ustoupil věku informačních technologií a umělé inteligence. Vertikální organizace z počátku 20. století, ať už v ekonomice nebo v politice, ustoupily horizontálním síťovým organizacím. Vertikální model evropského státu je tedy zastaralý ještě dříve, než spatřil světlo světa. Navíc každý, kdo se s ním seznámil, již viděl prázdnotu tohoto obrovského administrativního stroje, který v konečném důsledku slouží pouze ke zpomalení růstu, který měl stimulovat. Unie je nyní daleko začínou Ruskem a Spojenými státy. Federální projekt ji nejen zabrání v oživení, ale ve skutečnosti za nově vznikajícími mocnostmi vrátí zpět. Mohlo by se zdát, že zastánci Evropského státu budou mít zájem na tom, aby se na jejich projektu podílela široká veřejnost a legitimizovali tak svůj projekt. To by však nebyl ten případ, Protože o federálním projektu se během této kampaně nediskutuje, je vyhrazen na příští den s Máriem Draghim. Dělají tedy vše, co je v jejich silách, aby zdůraznili, že instituce pořádá volby, což by stačilo k tomu, aby byly demokratické a aby se do nich zapojilo co nejméně lidí. Volební účast celé EU možná nedosáhne ani poloviny voličů. A nyní se zase po podíváme do deníku to. Ještě před pár dny se fotili ministři vlády s českým lvem a granáty na mikinách. Ty jim dohodila internetová bojůvka i lumikáty. Dnes už přiznává ministrině Černochová, že se situace pro Ukrajinu nevyvíjí dobře a jednání o míru je ve hře. Co se to najednou stalo? Zdá se, jako by se čekalo, až to konečně někdo vysloví první. Skutečnost, která se dlouhé měsíce tutlala, ačkoliv byla od počátku jasná, konflikt, který má etnicko-demografické pozadí, nemůže mít vojenské řešení, tedy pokud odmítáme vysídlení, genocidu, převýchovu či principy kolektivní viny. Přesto zrovna o takové řešení Západ vytrvale usiloval, aniž by řekl, jak si jej vlastně v důsledku představuje. A nejen usiloval. Preferoval jej do té míry, že již před dvěma lety záměrně zhatil nadějná mírová jednání v Istanbulu, aby pak následně seznal, že budou stejně nutná. Jenže mezi tím na Ukrajině utopil bezmála 400 miliard dolarů a zemřel naprosto zbytečně několik desítek, ale spíše stovek tisíc vojáků. Pro co? Pro koho? pro nic. A to je na takovém spozdilém politickém realismu vlastně to nejhorší. Zemřeli pro ideologické zaslepení a natvrdlost lidí, kteří na frontu nepůjdou a pokud, tak leda se fotit. Nechybělo mnoho a válka se přelila až k nám. Stačí si připomenout hysterickou reakci paní ministrině, když dopadla raketa ukrajinské PVO na polské území. Přitom řešením postsovětského reliktu, který je po majdanském převratu již deset let nefunkční, nebylo nic jiného než nové územní rozdělení dle principu sebeurčení. Princip, na kterém snad nemůže být nic až tak špatného. Co jsme si jenom o něm u Kosova naposlouchali a najednou, že by neplatil? Aha, mezi tím jej nahradil princip územní celistlosti a ten zase neplatil u Kosova. Je zkrátka třeba rozlišovat kdo, kdy a s kým. Ale já rozlišovat nechci a už vůbec nedle přání lidí, kterým bylo od počátku jedno, že se tam zbytečně a na obou stranách bude umírat. Jen když to oslabí Rusko a uspokojí naše spojence v NATO. Jenže v důsledku šlo o postup natolik nesmyslný, že oslabil především Evropu a v ní nejvíc nás protože v zaslepené angažovanosti vedeme, bohužel, po celou dobu prim. Ne naše granátová iniciativa nám v Evropě nevysloužila obdiv, ale spíš údiv. Protože nemá šanci cokoliv změnit, jen zatnout sekeru hlouběji. Do Ruska, do Ukrajiny a do daňových poplatníků, aniž by cokoliv vyřešila. A to je vlastně to jediné, co tato vláda bezpečně umí. Okradla občany státu, který má z péčí řádného hospodáře spravovat, o třetinu úspor s celá nekontrolovanou a astronomickou inflací. Inflací, která ještě zdaleka neskončila. Zavedla cenzuru a vyhazovi ze zaměstnání pro závadné názory, které se už nyní ukazují jako pravdivé. Už zase museli z vysokých škol a institucí odcházet nepohodlní, co si dovolili říkat, co si doopravdy myslí udávání a konformita opět zapustila kořeny a zasela do společnosti tichý strach. Něco jiného se říká doma a po hospodách a něco jiného v médiích, školách a institucích. Dávno známá písnička měkké totality se opět rozezněla. Ukrajinský konflikt bohužel této vládě po dlouhé měsíce sloužil jako výmluva, proč to tak musí být, a proč to tak musí uvědomělý občan snášet i chápat zároveň. Jenže šlo o výmluvu falešnou. Západoevropské země žádné ukrajinské vlajky nevěší, to jenom my tady. Prošel jsem nedávno Ženevu, Lisabon, Porto i Miláno a nepotkal jsem jedinou. A ani tam nikomu nezavírají pusu, pokud má na konflikt jiný názor. Proč? protože jde o prázdné gesto a opatření, které, jak vidno, ničemu nepomohlo. Když je někde válka, je nutné především usilovat o mír. A nikoli dodávat zbraně a tetelice, že v cizí zemi umírají cizí lidé za cizí zájmy, které jsou vlastně zájmy našich spojenců a tedy i naše. Tato hloupá ideologická zkratka nemusí platit a také zjevně neplatí. Z Evropy mírové a bohaté udělal Majdan Evropu sankcí a návrat Bidena do americké administrativy po čtyřleté Trumpově přestávce předznamenal konflikt, ze kterého se ještě dlouho budeme vzpamatovávat. Eskalace s Ruskem se stala cílem a válka řešením. Vsadili jsme vše na jednu kartu a tadle očekávání nevyšla. Plán B není. Ztratili jsme plynovod, levné energie i iluze o trvalém míru. Zjistili, že kválce může být jen krok a v politických funkcích máme osoby, které by jej ochotně rovnou i udělali. A Ukrajina? Ta se v dohledné budoucnosti hned tak nevzpamatuje. Laskavá péče západu jí dostala z deště pod okap a tam teď mokrá zůstane. Smějí se jen velmoci, které si upevnili svá postavení, ale to my nepřekvapivě nejsme. Zase jsme šli spány na let a zdá se, že pán už to nevybere. A kdo si zláme nohu, předpověděl už Karel Havlíček Borovský a to nebyl žádný rusofil, jen realista. Tak na to mysleme u eurovoleb a tich je v našem zastoupení co nejvíc. Pomalu, ale jistě se blížíme k závěru. Je tady komentář Jindřicha Kulhavého. To je šílené. Střelba na slovenského premiéra Fica odhalila ty nejtemnější stránky charakteru řady lidí. Stejně jako část politiků a novinářů, liberálů a jejich přisluhovačů ignoruje 8 let zabíjení civilistů na bývalé východní Ukrajině, a to včetně dětí, důkazem je ale andělů, podobně se snaží za každou cenu udržet válku, jejíž oběti jsou desetitisíce Ukrajinců a Rusů ne kvůli skutečným obavám o bezpečnost Evropy, ale především kvůli hamižnosti nadnárodních konglomerátů, vlastněných nejbohatšími lidmi světa. Na Ukrajině nejde o Ukrajince, o Evropany, ale daleko více o hroutící se plán na rozparcelování Ruska pro potřeby elit Západu. V zájmu výše uvedeného se lže a manipuluje na všechny strany. Evropská unie je na naprostého vytunelování. Co započal COVID, dokončí pomoc Zelenskému, schopnému prodat i svou rodnou hroudu. Ukrajina z třetiny patří Blackroku, závazky země jsou však mnohem vyšší a všichni vědí, že je nikdy nebude schopna splatit. Z čehož vyplývá, že jedinou reálnou záchranou pro ní je návrat pod křídla Ruska, protože jinak si ji prostě věřitelé rozdělí. Její armáda tak bojuje jen za to, aby na ně zbylo co nejvíc. A samozřejmě za americké zájmy, znamenající možnost vzniku vojenských základem, umístěných co nejblíže hrdé Moskvě. A my zase děláme užitečné idioty, protože naše vláda zadlužuje v zájmu cizích stát a je jí úplně jedno, co se zde děje. Kdokoliv má tendenci upozornit na chování jak vládnoucích stran, tak i ano. Jsme označováni za proruské šváby a dezoláty. A mezi tím stoupají daně, ceny čehokoliv, inflace a padá životní úroveň. Výdobytky z této situace vyváží pěti koalice za hranice. Nenávistný vztah k nesouhlasícím lidem s vládní retorikou se díky médiím stává vyhroceným. Společnost je rozvrácena již od covidu, kdy se rozpadaly širší rodiny, přátelství i manželství. Lidé se byli ochotni za své jistoty v uvozovkách jistoty porvat, policisté stíhali a souci soudili. Nesnášenlivost se poté přenesla do sporů o tom, komu v konfliktu na Ukrajině držíte palce. Liberálové a pro unijní mají jasno stejně, jako v otázce destrukčního Green Dealu. Nezajímají je následky od počátku vadných prosazovaných ideologií. Média čtí síru na všechny strany a idiotsky se usmívající arrogantní politici, žijící mimo realitu, připravují zákony bez ohledu na to, jak šílené jsou. Pravdoláskaři se jeví být spíše grázly, než abychom od nich vnímali úctu k občanům. Vášáriová nazvala voliče Smeru jako spodinu společnosti a podobně hovoří třeba Šafr, ale bohužel i představitelé státu o příznivcích ODS. V Německu zase vládní politici o podporovatelích a členech AFD. Nenávist tak jde daleko za hranu slušnosti a lidé, jako je Vášáriová, Novotný, zmiňovaný Šafr, moderátorské hvězdy ČT či dalších mainstreamových médiích, a plno dalších vytváří atmosféru, ve které není k násilí daleko. A vychovávají lidi k tomu, co se stalo na Slovensku. Robert Fico není ani pro EU, dokonce ani pro ruským švábem. Pouze se rozhodl riskovat kritikou absolutistického chování Bruselu a odmítl zásobovat Zelenského zbraněmi prodlužujícími prohranou válku. Nesouhlasí s vysíláním cizích vojáků na tamní frontu, protože je mu jasné, že jsme na pokraji třetí světové války, ovšem s tím, že většina Slováků, Čechů, Maďarů a Poláků nemá potřebu jít bojovat za cizí zájmy a proti Rusku. Paradoxně se za to, že se postavili proti násilí, staly oběti sfanatizovaného liberála, známého šimečka staršího a člena umělecké scény. Střelec naplnil slova a přání, které vyslovil Šimečka Junior, tedy se pokusil ukončit vládu Fica třeba i násilím. Lze se tedy ptát, jestli více spodinou volič takového premiéra, nebo je jim spíš někdo, kdo tleská Vášáriové a projevuje radost nad ohrožením života slovenského legitimního premiéra, jako třeba náš herec Matásek. A zdaleka nejen on. Podobné názory jako Vášáriová má většina naší namyšlené kulturní fronty i prohané novinářské obce. Mimochodem byl to seznam, kdo přinesl další bahno v podobě zjištění, že střelec na Fica byl sympatizantem pro ruské polovojenské organizace. Takový blábol už je daleko za hranou, zvláště, když se všeobecně ví o jeho orientaci na rodiny Šimečků a na progresívné Slovensko. Úbohost a agresivita liberálu je novodobou normou a každého, kdo jen naznačí, že je škoda nedokonalého atentátu, je třeba nejen odsoudit, ale rovnou ho zavřít. Seznam lidí doufající ve smrt Fica je dlouhý a plný celebrit. Od politiků, umělců až po zblblé občany. Všem těmto kreaturám vzkazujeme, že kdo s čím jak zachází, tak také i schází. Veškerá ta nenávist se otočí proti vám a nezapomeňte, že i ateisté věří tomu, že boží mlíny melou. Přestože nepovažujeme Roberta Fica za spacitele, dokonce z pozice euroskeptiků tušíme, že i on je na opačném břehu, doufáme, že se uzdraví, vyhrne rukávy a vypořádá se se všemi, kteří dovedli Slovensko na pokraj propasti. A nutně potřebujeme dost síly a hlasů na to, aby byl z vládního pědestálu snesen i války chtivý Fiala s celou svou skvadrou, včetně sluhy západu Petra Pavla. Je třeba reorganizace státu, ekonomiky, vztahu k EU a neexistuje oblast, ve které by poslední dvě vlády nenadělali více škod než užitku. Je čas na účtování. Ne střelbou, ale spojením se proti zlu. A na závěr je tu doktor Ivan David. Cestou ke zlepšení. Vlastenectví pěstuje to, co je určitým lidem vlastním. Vlastní bývají příbuzenské vazby. Národy mývají sílu vytyčit si cestu vlastního zušlechtění kulturu. Pozemským národům bývá vlastní určité území, je ohraničené, Abychom je své volně nenavyšovali, a aby jiní své volně nenavyšovali své državy na náš úkor. Je prostupné přátelskými nevychytelými vztahy. Neohrozit sousedy a nepodlehnout strachu i to je mravnost na politické mapě světa. Obchodujme tak, abychom způsoby, které žádáme pro sebe, neupírali jiným. Mít národní řeč je jako mít živého tvora. Pečovat o znamená starat se, aby nezemřel z nedbalosti, aby sílila, rostla v pojmech, v účelnosti, v kráse, v myšlenkových spojitostech. Mít stát a rušit jeho hranice rovná se stát nemít. Mít řeč a nepřiznatý význam úředního jazyka je nehlásit se k toulavému zvířeti. Vytvořit vlastnímu lidu ve vlasti domov, zakládat mu možnosti obživy a výživy, to je dobré hospodaření a rozhodně to neznamená upřednostňovat nás před druhými. Ať se každý ve své vlasti postará o své dobré životní podmínky a budeme upřednostnění úplně všichni. Naproti tomu ti, kteří páchají nájezdy, sobecky při nich žádají koláče bez práce, narušují kulturu a hrozí útlakem, jsou narušitelé hranic a je správné, že pocítí vyhnání. Ujímat se cizinců znamená dobrovolně pomáhat bezradným, pomáhat lidem, kteří se chovají a jednají jako dobří sousedé. Takový hosté chtějí být a budou užiteční. Válka je zlo. Neútočme, beňme se přiměřeně. Nespolčujme se k zastrašování, ale k sebeobraně. Nerozlišujme cizí války o své území. Diplomacie míru je také mezinárodní činnost. Nezakolísejme ve vzdělání. Poznávat boží a poznávat lidské, to nejsou oddělené světy. Učit se znalostem, dovednostem a také touze po vzdělání je tatá šmince. Jedničkářem nejste zadarmo. Píle je obdivuhodná při jakémkoliv výkonu. Proskoumat boží, lidské, vůbec přírodní, toužit po spravedlivém úsudku, nezastírat vlastní temperament, zpracovávat vlastní okruh otázek, východisek, pochyb, vizí to a mnohé další dumání vytváří naše hodnoty v ceném smyslu slova. Jestli je budeme chtít nazývat takovými nebo makovými, můžeme. Pokud ne, ani tak se nám nestratí. Volby, které nás přiměly spolehnout se na to, že náš kandidát na úřad veřejného činitele přispěje ke geopolitické změně, takové volby vyjadřují, v jaké tísni a pod jakým zásadním tlakem se před volbami ocitáme. To, že si zatím něco nepředstavím, neznamená, že to není možné. Představy sítí budoucnost toužit po zadání, chovám se tak, jako bych měl zemřít už zítra a zároveň žít věčně, vyjadřuje naši skutečnost a je to lepší, než spolu se sofisty věřit, že člověk je mírou všech věcí. Až budeme lidmi, jak se patří, až naše mysl bude stát na dobrotě, až vyrosteme tím, že se ztratí sen o nadvládě, potom opravdu územní hranice ztratí význam – Nahradí je totiž hraniční vzájemná úcta. Zatím plot kolem zahrádky plní svou úlohu. Nebo si sednete za volant, aniž jste složili řidičské zkoušky. Opakovaná chyba, se kterou spolehlivě ráj za peklo zaměníme, kotví ve snaze pojmout sjednocování jako akt obchodu, úřednického ovládání a donucování. Mnozí toužíme po spáse a přitom neuznáváme, že nemůžeme i hned vychodit devátou třídu, jestliže propadáme na prvním stupni. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.